Jedno z nejtajemnějších míst Prahy, které denně přitahuje tisíce turistů, Staroměstský Orloj. Posledních 9 měsíců byl součástí generálních oprav Staroměstské věže. Nyní už zase funguje a každou hodinu tak mohou kolemjdoucí obdivovat třeba apoštoly v nových kabátech. Pevně věřím, se bude líbit hlavně Praženům a návštěvníkům města Prahy. Orloj se vrátil do té podoby, kterou znali naši předci v 19. století, která bohužel vzala za své 8. května 1945, kdy tanky německého Wehrmachtu rozstřelili Staroměstskou radnici. Ta pak byla v 50. letech vrácena do funkční, ne však do historické podoby. Tu získala až nyní, po 73 letech. Pro Prahu a pro celou Českou republiku oprava této památky a vůbec její existence je něco, co je v podstatě věcí státnosti a vůbec základu našeho státu. Slavnostnímu odhalení Staroměstské věže přihlíželi davy cizinců i místních. Je moc hezký, takový barevný. Byla to pěkná podívaná. Bylo to takový nezapomenutelný. Mně se to taky líbilo. Na obnovení celé Staroměstské věže, které trvalo asi rok a půl, spolupracovalo několik odborníků. Proběhlo zhruba 78 kontrolních dnů a během té stavby, která stála cirka 60 milionů, se podařilo najít spousta zajímavých detailů o tom, co jsme do Orloji nevěděli, tušili, anebo jsme se jenom domnívali. Celý Orloj byl opraven i po té kamenické stránce, tam kamenici odvedli nádhernou práci, celé to zrestaurovali. Ta kalendářní deska nad náma, to je také zcela nová kopie. Stroji byla vrácena jeho gotická podoba, muselo ale proběhnout velmi důkladné čištění. To železo je nádherné, je tam vidět každý dotek toho kováře středověkého. Samotný ten stroj je velmi, velmi krásný. Součástí znovuzrození Staroměstské věže je fotografická výstava, která průběh rekonstrukce dokumentuje. Kurátorem výstavy je zároveň fotograf, který snímky pořizoval. Já jsem jezdil i po dílnách jednotlivých restaurátorů, takže jsem byl se podívat, jak se opravují apoštolové, jak se dělá, jak je rozebraný stroj v ateliéru, jak se seká socha. Výstava se koná v těchto dnech ve Staroměstské radnici a potrvá do 28. října. Velkolepé odhalení obnovené Staroměstské věže doprovodila na závěr videoprojekce, která trvala asi 10 minut. Tímto začaly oslavy z tého výročí vzniku samostatné republiky. Lenka Castillo, Televize Praha.